Před 50 lety Olga Hebnarová šokovala celé Československo. 10. července 1973 s vypůjčeným nákladním automobilem úmyslně narazila do skupiny lidí na tramvajové zastávce. Co jí vedlo k takovému činu a měla v minulosti další problémy se zákonem? Olga Hebnarová se narodila 30. června 1951 do rodiny bankovního úředníka a zubařky. Její dětství bylo naprosto normální, později však ztratila schopnost navázat nová přátelství. V 8. třídě začala mít potíže s docházkou, což vyústilo v umístění na psychiatrické oddělení. Po propuštění skončila v dětském domově v Opařanech, kde dokončila základní školu. Poté se vyučila knihařkou. Toto povolání vykonávala pouze rok. Vrátila se do Prahy a začala pracovat jako řidička. Během dospívání bojovala se svou nejasnou sexualitou. Od 17 let měla sexuální styk jak s muži, tak se ženami. Sama sebe popisovala jako sexuálního mrzáka. Počátkem srpna roku 1970 podpálila dveře hospodářské usedlosti, kterou její rodina využívala k rekreaci. Jejím záměrem bylo rozšířit plameny až do seníku, aby všechno lehlo popelem. V tu dobu byla uvnitř její sestra a dva nájemníci ve věku 75 let. Naštěstí se všichni stihli včas probudit a oheň uhasit. Hebnarová se k usedlosti dostala pěšky a poté odjela taxíkem. Nikdo jí tak z žhářství nepodezíral. K činu se přiznala až o 3 roky později. Byla přesvědčená, že každý jí chce ublížit a jejím největším nepřítelem se stala sama společnost. Její myšlenky vždycky směřovaly k tomu, jak způsobit škodu. Zvažovala vykolejení vlaku, odpálení bomby v místnosti plné lidí nebo bezhlavou střelbu na Václavském náměstí. V den útoku absolvovala zkušební jízdu, aby ukázala, že umí řídit auto, které si chce vypůjčit. Následně zaslala do Svobodného slova a Mladého světa vyjádření, ve kterém popsala důvody svého jednání. Přibližně v 2:30 najela nákladním automobilem do skupiny asi 30 lidí na tramvajové zastávce na Strossmayerově náměstí. 8 z nich přitom zahynulo. Na první pohled lidé předpokládali, že ztratila kontrolu nad řízením a snažili se jí pomoci. Nicméně sama se k činu hned přiznala a nepokoušela se o únik. Její právník se jí snažil zachránit život tím, že upozorňoval na rozvíjící se schizofrenii. Toto tvrzení sama odmítala a tvrdila, že jednala s úmyslem. Olga Hebnarová byla oběšena 12. března 1975 ve věznici na Pankráci a stala se tak poslední ženou popravenou u nás.